Zeit, denn schön ist Casino. Skaliczko, Lidia, już jsme tu. Ja se přistila, my jsme na palejo. Je to pivko, dáme v bufetu. Tak s námi draka osedláš. Tak si s náma draka osedláš. Tak tento tým je náš. Padla se stopka, už si to. Padla se stopka, až si v tom. Náš bubeník vládí to. Bubeník, ten už vládí to. Do vody strč ho zabírej. Do vody ho strč a zabírej. Tady někde, nedívejte se za tím pánem někde až tady. Jo, tady ho vytáhnu někde. Tady jsem zapřený, jdu tím tělem dopředu, ty ruky jsou natáhle, teďka ho tam dám to pádlo a teď si tou patou a se rovnýma zádama to takhle potáhnu, jo. A jdu dopředu a patou, jo. Patou se odrazím a pak zase tou patou. Yeah!
Všichni pobojte na úrovni červených boje. Start do 10 vteřin. Sledujte další, třetí hrabeckou rozlišku, která rozhodne o postupe do finálu závodu. A já připomínám, že této hodná, pokud jsou to vzdůvání, kterouští diváka na všemí přehu. A já už teda jako další, že hodná nemohu návod je to druhý. Vyní se kdyžná rovná výzva, to vyní návodná výzva, Kolejáči! Vývodáči! Kdo to víre? Vývodáči! Kdo je nevím slyšet? Vývodáče! Co tu děláme? Zavazáme! Ahoj! Skalničky, čau! Nic. Lodě jsou ve svých pozicích a my počkáme, až organizátoři startu. Nádherné letní sluníčko, jakoby počasí pro tento den přišlo na objednávku. A už se jede a do týdennou popsaných podmínek za mírného protivětru a za krásného slunečního svitu vyráží rozdíška číslo 5. A podívejte se, můžete vidět a můžete je taky
smrti s medvědem a tak si žijou. Ze dne na den tisíc let burlaci pijou. Jak bylo by to naposled, když svoje lodě proti proudu táhnou. Navzdory všem kamenům, proč jenom touhy po čase vadnou. Otoč se a podívej, nebe je temný a mnohem níž. Jen odpů dávnej chorá vzor a já to marně hledám skrýž. Když cesta rovná se nám ztrácí, lidi jsou anděle a nebo draci a každej dobrej skutek sílu vrací. No tak jen otoč se a podívej, na lodě za tebou. Není to lehký, ve světě lží a poloprav. Na břehu řeky harmonika začala hrát a toho léta vítr stopy zahladil. Jsme jako oni, už nezbývá nám tolik sil. Když svoje lodě proti proudu táhnem, navzdory všem kamenům, jednou si každej až na to sáhne. Protože bylo odstartováno a vy musíte vidět, že jsme fakt vidět zprávno. Takže v návodních projektách vyrazíme v příští dací na dvojice. Bojuje Estý, Drakar, Prostré se statečně snaží vybojovat vítězství drázek z obří na čtvrce. Přidělené v Čepce po Kristí Hadé a základníčko 1. mája Hranice bojuje na drázek číslo 5. Skutek sílu vrací, no tak jen otoč se a podívej.